Ráno. Ještě jsem se tady takhle hezky. Vyhřívám se tady v pelíšku, nechce se úplně stávat. Dneska uděláme si nějaký zase vlogovací den. Zase o ničem, jako vždycky, že jo? Nevím, pořád vás to baví, tak pořád chcete, abych teda točila nějaký tady tenhle ten vlog. Tak teda. Dneska si něco natočím, dneska teda ale nebudu chodit ven, protože je tam fakt hnusně. A je to takový ospalý to počasí. No. Kolik je hodin? Za 8:30. No ale, chápejte, je tady takový krásný teplíčko, tak se vůbec nechce. Nechce vám. Když se vypadám hrozně. Vy jste právě teďka možná většina ve škole a já se tady válím, no. To je teda situace, co? Včera jsem byla s Tomem na fotbale, tak zase vyhráli 5-2. To je super. Byla tam teda pěkná kosa, že jako dost chcelo. Naštěstí jsem tam byla teda pod střížkou. Tak já jsem k újmě nedošla. A pak mi byla teda pěkná kosa. Fakt se mi nechce stávat, fakt ne. Komu by se chtělo, že jo, když nemusí. Nebo no, nemusí. No, nemusí, no. Dneska plánuju dělat možná. Možná budu točit nějaký video, kromě tohohle. A budu vařit v oběd, takový nějaký, mamka mi dala nějaký recept, abych něco uvařila. Zní to pěkně nechutně, nějaký fazole s rýží. To teda určitě jíst nebudu, takže nevím, jak to ochutím. Znáte moje kuchařské umění. Pak možná, to mám chuť docela se zahrát do Sims. Nevím, už jsem dlouho nehrála. Pardon. Jsem dlouho nehrála. A on to pamatuju, když jsem se to stáhla do toho nový počítače úplně, tak jsem to furt pařila každý den. I několik hodin, protože mě to fakt jako chytlo. Já jsem s trojku hraju. No, ale jo, se si zahraju. No a jestli se teďka vyhrabu, tak si půjdu udělat snídaní. Vypadá jak v zimě venku normálně. Taková mlha hnusná. Fuj. Kde je léto? Kde je léto? Jak se léto? Jako ještě minulý týden jsem chodila normálně v kraťasích, jako. Hrozný. Jo, tady je kosa. Tak se byla ze stýlí řádný posilku, jako je tu sice jako skoro 22, jo, mě je fakt zima. Tak je to hezký. Snídaní. Jo, taky se vám někdy stalo při vydávání nádobí z myčky. Jak jste se takhle zatáhli, třeba takhle, jak jsou ty příbory. Takže se vám vidlička zapíchla do prstu. pak jsem teda vyndala jako ruku a ta vidlička mi tam pořád vysela. Jau. Pak to jako bolelo, takže... jo. To ta vidlička. Docela to bolí, no. Ale, žiju. Ale já si dělám snídaní a půjdu koukat zase na nějaký videa na YouTube. Jako každý ráno. Tak jsem dostala za úkol jít natřít zase plot. Už jsem natěla, ale někdy minulý týden. A byla velmi pěkná kosa. Mám na to velmi slušivý obleček. Jako velmi. Zde budu mít zase zacákaný celý ksicht. Jako vždycky. Mě to tak nebaví, ale... Hrozná pipleč. Vezmu sušivé brýle, protože tam začalo dokonce i svítit, takže by mi tam taky jako nebyla kosa. To bych byla ráda. Jo, fakt mi to sekne, jo. Tak jo, jde se natírat. To je nakonec ještě jako pěkně, nebo co?
Někde bude pěrný. Je, on je fakt docela pěkně. Ještě trošku chladný. Čupení! Čupení! Ahoj! Ahoj! Nic nemám dobrýho. Nemám nic dobrýho. Že musím třít. Takže tady, tady tenhle ten plot. Tady jenom tady ty dvě řady, tak... Jo, ale minule mě to trvalo, ta druhá vrstva už bude rychlejší, protože s tím nemusím tak srát. Jdu na to. Mám hotovo, celý ty dvě pole jsem teda natřela, jo, trošku jsem se zacákala, no. Jinak, tak to vypadá nějak moje ruka momentálně. Pojď ven, no pojď, Hany, pojďme, pojď. Hany, pojď, pojďme, pojď, Hany. Ty nepůjdeš, jdeš. Pěkně na zahradě. Takže já se jdu teďka umýt a půjdu vařit ten skvělý oběd fazole s rýží, či co? No. Snad to bude požívatelný, já to ale jíst nebudu, já si udělám nějakou topinku nebo něco. A mě to sluší, že jo? Takový krásný znamínko. Já už mám docela hlad, jo no. Tak prvně uvařím tu věc. A pak si udělám něco pro sebe, asi tu topinku nějakou s vajíčkem nebo se sýrem, něco takového. Fuj, tady teplo nějaký už konečně, už jsem se zahřála na sluníčku venku. Krása. Ještě, že tahle barva jde umýt, jinak bych vypadala jak dalmatýn. Tak už jsem celá taková jako očištěná a dovařila jsem teda ten obědy fazole s rýží. Vůbec to nevypadá lákavě, vypadá to, jak kdyby to už někdo jako jedl. Takhle to vypadá, je to něco jako risotto, jakože já nevím, co to má být. Není to úplně odporný, ale nožní mi to teda fakt nechutná. No a pro sebe jsem teda udělala vajíčka na měko. Vidíte, jaký mám krásný kolíšek. Vajíčka na měko dvě s chlebem, s pravým máslem. Mňami. To vezmu a dopadu. No jinak teďka koukám, jestli znáte The Sherman Show na YouTubeku. Točí každý den vlogy. Mají dvě děti. A tady tahle ta majčka má dneska, no ne dneska, měla dva roky. Paní rozkošná. Jmenuje se Lily. A maminku má taky moc hezkou. To na ní krásná. Já se na ní dívám každý den a pak ještě sleduju se Connie Jolis. Ty jsou taky skvělý, ty sleduju ještě mnohem víc než tady tyhle. Každý den na jejich videa koukám. Koukám na ně už od té doby, kdy byla teda ta Anna těhotná a teďka mají už dvě děti, jako tý Emilie taky byl teďka dva roky a ten malý Eduardo tomu jsou je 5 měsíců a ty jo, jsou úžasný, jsem na ně strašně ráda koukám. Hrozně mě to baví a úplně mě to inspirovalo, že až prostě budu mít třeba rodinu nebo takhle, tak bych taky takhle chtěla třeba točit každý, nebo ne úplně každý den asi, ale chtěla bych taky takhle točit. Tak třeba někdy budete sledovat moji rodinu. Teď se jdu dívat na seriál a nevím, jestli koukáte taky. Jmenuje se to Unforgettable a je to prostě o takový vyšetřovatelce, která má nějakou poruchu paměti, že si pamatuje úplně všechno, prostě co kdy viděla, tak to si úplně pamatuje, haha. Ty jo, ale bylo by to super, jako třeba u maturity, jo, prostě jenom kouknout na papír a pak si to všechno v hlavě přečíst. No a prostě takhle řeší ty vraždy, protože se všechno z místa činu pamatuje a mě to hrozně ale baví. Ona je taková strašně sympatická prdla. Jak ona se jmenuje? Carrie Wells. Já vám ukážu, jak vypadá. Už tady někde bude.
Jo. Tak zase někoho asi zabijou brzo. A jinak mám úplně úžasný míšařec, co dělala mamka. Nebo nevím, co to je. Strašně je to dobrý. Já teda ukážu tu Kerry. Se někde bude. To je ona. Jdeme Kerry, halo. Uniforms canvas the area, nobody heard or saw. Tady je Kerry. Jo, takže trošku jste ho možná viděli. Takhle už vidím, kdo je mrtvej. Nějaká holka. Jinak už je asi třetí série a mě to fakt hrozně baví. Já se jdu zajídat ten svůj míšařez a jdu koukat. Tak jsem si celou dobu myslela, že Matýsek spinká někde tady pod křeslem, ale někam mi asi utek. Já nevím kam. Matý? Jsi tady někde? Matý? Matý? Jde. Matý? Kde je? Matý? To fakt netuším, kde je. Matý! Kde seš? Matěs! Kde? Ježišmarja, se vypařil. Matý? Kde seš? Já fakt nevím, jako kde je. Jde někde? Tamhle je on. On byl celou dobu pode mnou. Posteli. Kde jsi tady vzal? Ani nevím, že jsi tam vlezl. Počím. Jsi spinkal. Já tě tady žena. Tady všude naháním. Matýsek se našel. Vít. Jo. Dáme mlíčko. Pojď, dáme mlíčko. Pojď, dáme mlíčko. No, pojď, hanem. Mlíčko? Pojď. Hanem, pojď. Tak, kde máš místičku? Jo. Ten ty? Já ti dám, neboj. No, dej si. Dobrý, našla jsem ho. Asi si půjdu dát možná něco k jídlu, mám hlad. Či vajíčka, jako mě moc nezasytila, už jsou 4 hodiny, no. Takže si asi něco udělám. Teda dělala článek, recenzi na ty kontaktní čočky z DMK, tak si u mě na blogu teda je můžete přečíst o nich. Takhle. Mám to tam odfocený, jo, čočku a i moje strašidelné fotky oka. Jo, a třeba si je taky pořídíte a vyzkoušíte jako já. No a já tohle video asi teďka teda ukončím, protože už bude zase asi mít 15 minut, ne-li víc, jako uvidím, až to budu stříhat, nevím. A ještě se s váma rozloučíme s Matýskem, až ho zase najdu. Že jo, Matý? Matý? A já mám zase vlhnu tady do kuchyně, že? Matý? Bože můj, zvíře hrozný. Co tady děláš? A ven. Čup, jdeš. Jdeme. Ša. No, tak jdi. Jdeme, pojď. Pojď. Ne. Hele, ty potvoro, pojď. Pojď, jdeme. Jdeme. Nebudem si hrát a jdeme. Pojď. Pojď, Matý, Hanem. Pojď, na. Podívej, mám dobrutku. Pojď. Ne? Podívej. Ňam? Blbeček, no. Na jídle jde. Tak běž. Běž. Jdeme.
Takže my se s váma Matýskem loučíme. Že jo? Takže jo, mějte se krásně a zase u dalšího vlogu nebo normálního videa. Čau.